Máťa. Takhle? Ještě nemůže ani
se pone por el llamado. Thank you.
Původně
A já to dělám jen tak pro radost. My jsme se o tom zrovna bavili. Vidíš to v té 15. To je nějaká. No. Tak mi bývalý spolužák. Jeden z těch, co mi myslí, těžka je za to je dobrý. Už to postříkal, to furt cípalo. Ale já jsem přišel na zahradu, podíval jsem se a přesně tam, kde jsem to stříkal, bylo vidět, jak je to tam úplně vyžeraný. A já, tyhle roste tady vůbec ještě nikdy trávní. To bude o trochu větší dávku, než bylo asi zapotřebí. Jejda. Víčka se všechny to máme, jsem to sám. Ty jsi vtipný. Nasadil jsem tam ty rejčata. Ještě víc vtipnější. No, tak jste mi pomohli jste mi. No. Ty jsi tam lehnul a čuměl si na nás. No, mě vás musí korigovat, že jo? Na té záraje jsem dal rád, že jsem rád, protože jel jeden z rejčí. Ten jsem tam nadpal dřevo. Vypěl místo vlastní dřevo. Je to tím dřevem tak kročeně. Je to tak, že ještě sedím, tak jsme to letřika něco jsme dali. Tak tam ještě je. Musíte vzít strunu, projít to strunu a tam je vytáhat všechny ty kmeny na hůru. Případně tam postavil a tam zbytek. Podzim zima, až to přestane růst, tak to pustí si bez zimky. Na postřelek a na všechny.